Zdraví vás Taktis.cz a dneska budeme pokračovat s ARL 44. Byla malinká pauzička a musel jsem bohužel udělat video. A doufám, že teďka vyhráme, protože minulém videu jsme neměli tak štěstí. Díko, ty jsi tak pomalej. A teďka přiletí na to. Tady, hele, už tam letí. Jo, už tam letí. Počkej, co? Už tady letí, už přestává. What the f? On už tady je. To jsem neočekával. Ne. Doufám, že to neudělali pryč. Ono na začátku vždycky tady takhle spadne letadílko. A to je tak nevýhodné, jak má nahoře ARL-44 si tady tu hvězdičku ubírá. Nikdo nevidět. Nikdo mě nevidí. Ještě nikdy jsem na životě neměla. T-34, ty srabe, vyles! Vyles! Yes, tak jo, tak. No já budu pokračovat. Obsezování základní. Nikdo si nepřijde. Nikdo si nepřijde. Yes. Musím jenom zavolat. Počkat, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, oni jsou všichni tam? OK. Tak já si asi můžu otočit, protože nám patří vrch. Uh-oh. Já bych se měl asi připravit na druhý. Budu určitě dříve tady, než já obsahu základní. A už jde. Pojď kam. Já jsem takhle připravený. Tak pojď. Sice už mám. Hej, kámo! Au. Pardon. Nebyl family friendly. Pojď sem! Ty srame jen! Pojď sem! Ale mám ještě náhradní vozidlo, tak pojďme. Tak, jdeme a... B! Yes! Tak. Super. Vyhra. Ne. Yes, neopak. Cípl. No a my se můžeme vehnout. A na MT-25. Já se pomstím. MT-25, ty jsi zničila ARL-44, mé starý tank. No a dobře, je zničí, ty nemáš dobrou spolupráci, já tady nechci nic tebou. Já tu radši pryč, buď tak, otevři mi dřívka, dvířka. Tu, a rychle poběžíme na jiný tank, tak. A tady, rychle se skončíme. Tak, teď pojďme. Tak, já se ti pomstím. Pocit sílu. Pomsty.
Jsme alfa samci. Kámo? Řidiči, jděte pobej. Já rychle půjdu pryč. Všichni ne. Já se nekam dvě dvojici, tak zase zpátky na zdar, kámo, vůli. A ne, ty jsi moc pomalej, tak já jdu na CKP4G. Hej, kámo, ty vůli, ty jsi neschopný. No, ty kokos. No, půjď se, já tě pustím. Zničil jsem druhý tank, který mi měl pomoct. PZ4D, ale já jsem ho opravil. Já jsem ho přeměnil na PZ4G. A teďka se ti pomstím. Pojď sem. Ej kámo, pojď sem. Ty srabej, nebojí si? Je dračíky kámo, tvoje si. Tak nevr kámo, to je dřívější, tak já jdu sem. Ups. Vyhráli jsme! Ale zas tak moc zetka, volný zetka jsem nedostal. Ale 14 000 to je jako hodně dobře. To je dobré. To je dobrý. Ne to, že jsem měl minulý porážku, tak teďka máme výhru. Jej! Tak jo, kolik na to potřebuji? 6010, ok. 6010 to si našetřím. To nepotřebuju. No nechám. Tak jo, takže tu hlavenci koupíme, protože tu chceme opravdu, to je jako opravdu lepší. A potom budeme mít tenhle ten tank. Ale to ještě bude dlouho trvat. Na to potřebuje 81 tisíc a to zase tak rychle nekoupíme. Neboli, nedostaneme. Co? Předtím to bylo jiný. Teďka. Hehehe. Tady, jasně, to jsem se chtěl podívat. Takový hrad. Tady tohle to jsou věže, tak. A tady vepředu to je soudní síň. Je to vlastně takový malý hrad na kolech. No, opravdu zajímavý. Hádám, že to je britský, co? Je to britský, ne? Já se rychle podívám u Britu. Jo, je to Brit. Je to tenhle, přesně tak. Tak jo. Tak já se s váma loučím. A uvidíme se u dalšího videa. Odebírejte, dejte like, sdílejte video a čau.